Přejeme dobré ráno, já koukám na kostel na Nebevzetí Panny Marie, ten je za námi, je obrovský, za chvilku vám ho představíme a hodiny ukazují 6 hodin a 15 minut přesně. Tak my vám přejeme příjemné ráno, zdravíme s Chrudimi, z Resslovo náměstí vedle nás Simona Klasová, která je z informačního centra tady v Chrudimi. My vás vítáme a přejeme dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Jak byste charakterizovala pro diváky Chrudim? Chrudim určitě je především městem loutek. Chrudim je taky vstupní branou do Národního geoparku Železné hory. Dále Chrudim vlastně je i branou, vstupní branou do Železných hor. Jinak vlastně Chrudim je i městem tří muzeí. Ono těch přístavků a přízvisek a názvů opravdu je velmi mnoho. Říká se taky Chrudim Atény východních Čech, jelikož tu je vlastně velká vzdělanost, bohatý kulturní život již vlastně od dob, dá se říct v podstatě středověkých. Opravdu se to táhne vzdělání, kultura tímhle. Říkáte vzdělanost, já tady koukám do papíru, určitě. Jste inženýrka, je to ne, v pořádku. Jsem jenom magistra. I to je dobrý, máte výšku, to platí. Říkáte Chrudim město loutek. Ano. Proč město loutek? Město loutek nazýváme proto, protože už po 64 let vlastně v Chrudimi probíhá festival amatérského loutkářství a Chrudim je taky spojena se jménem známého loutkáře a divadelníka doktora Jana Malíka. Takže odtud Chrudim město loutek a také vlastně od 70. let sídlí v našem městě Muzeum loutkařských kultur. Co může Chrudim nabídnout návštěvníkům? Určitě bez pochyby můžeme nabídnout to nejlepší, co máme, čili městskou památkovou zónu, která vlastně je tak skvělá, že za to, jak se o ní staráme, jsme získali v roce 2014 titul Historické město roku 2013. Takže v té památkové zóně najdete například velmi turisty vyhledávanou secesní takzvanou Koťerovou vilu. Ona se ta vila připisuje Janu Koťerovi, ale vlastně autorem té vily je jeho žák Jan Šachl. Dalším takovým vlastně významným turistickým cílem a dalším bodem té památkové zóny je právě zdejší kostel na Nebevzetí Panny Marie, který během vlastně turistické sezóny je přístupný zdarma. Máte k dispozici průvodce, takže návštěvníci mohou využít této nabídky, buď si kostel prohlídnout s průvodcem nebo bez průvodce. Jinak určitě dalším vlastně významným cílem v té památkové zóně bude určitě i rodný dům Josefa Resla, zdejšího rodáka. Ten vynalezl lodní šroub, ale mimo jiné je i vynálezcem dalších mnoha věcí, jako například listu na víno a olej, navrhl mechanismus divadelního jeviště, vynalezl kuličkové ložisko, takže opravdu mnohostranný jaksi člověk, nebo všestranný člověk a jsme na ně velmi pyšní. Má tady vlastně velkou sochu před zdejším komplexem budov muzea. Plánuje se také do budoucna, že by měla být tady samostatná expozice vlastně tohoto zdejšího rodáka. Je to všechno spojeno nějak komplexně, třeba nějakou turistickou stezkou? Určitě, pokud mají zájemci chuť, mohou projít městskou turistickou trasu, která se vlastně dělí na takové dva okruhy. U nás v infocentru vydáme zájemcům takový plánek a na té trase získávají různé otisky razítek na různých stanovištích a právě procházejí okolo jednotlivých památek zdejších. Pokud absolvují ta stanoviště a přinesou ty otisky těch razítek k nám do Ička zpátky, tak u nás dostanou ještě malý dárek. Takže jako ocenění a poděkování toho, že vlastně tu trasu prošli, že se seznámili s tou historií Chrudimi. Jinak tu máme ještě vlastně další takovou naučnou trasu, nebo řekněme prohlídkovou trasu. Ta vede podél vodního náhona tady v Chrudimi. Ten vodní náhon je revitalizovaný. Pomáhalo nám naše partnerské město, vlastně holandské partnerské město Ede, se kterým jsme v dřívějších letech velmi spolupracovali. Ten náhon je opravdu skvělý. Vlastně podél toho náhona najdeme 9 zastavení, na kterých se zájemci, turisté mohou seznámit s historií vždycky toho místa, kde stojí, s faunou, florou a skončí ta trasa vlastně asi 3 kilometry dlouhá a končí u letního koupaliště, kde určitě dnes je příjemné zakončení procházek tady, můžou se to osvěžit. Teď po ránu letní koupaliště ještě. Já jsem výjížděla, bylo 8 stupňů, takže se malinko otepluje, takže já věřím, že to na těch 25 slibovaných vyleze. Kam byste pozvala návštěvníky, abyste jim mohla ukázat ty krásy Chrudimi?
Určitě k nám do infocentra, protože tam opravdu se snažíme propagovat všechno, co jde, lidi opravdu posílat za těmi našimi krásami, které je zde možné vidět. Jinak určitě, pokud by nechtěli zůstat přímo v Chrudimi, tak k nám ještě patří rekreační lesy Podhůra, které jsou vzdálené asi 3 kilometry od Chrudimi. A tam teda najdou vyžití úplně všichni. Jednak tam je vlastně bohatá síť cyklotras, naučných stezek, hypotras, takže i koňáci se tam obejdou a jak si uspokojí svoji vášeň. Můžete zde využít možnosti venkovních tělocvičen, lanových parků, můžete si vyšlápnout na vrchol rozhledny Bára, odkud je krásný rozhled, pokud chytnete zrovna počasí, tak uvidíte až na Krkonoše a Orlické hory. Jinak... Co akce? No. Kdybyste nás měla pozvat na nějakou přesně krásnou tak akci o víkendu nebo kdykoliv jindy o prázdninách, tak na co byste nás pozvala? Říká se Chrudim, město Loutek, nějaké ano loutkové představení. Určitě. Z kraje prázdnin, když přijedete každý rok, říkám po 64 let už, můžete tady shlédnout nádherná loutková představení, počínaje nejmým divadlem Liberec přes plzeňská známá divadla. Určitě přijeďte, vždycky to bývá na přelomu června a července. Trvá to 5 až 6 dní, ten festival, a opravdu je na co koukat. Takže to je taková stěžejní akce, asi na kterou bych vás pozvala do Chrudimi. Ale pokud mohu pozvat ještě dál, tak určitě přijeďte třeba v tom srpnu právě. Budou tady automobilové závody Rally Železné hory a pak tu bývají vyhlášené cyklistické závody MTB Manitou Železné hory. To tady se sjíždí takové široké schody, nevím, jestli jste třeba viděli při své procházce po Chrudimi. Je to nestihli jsme. Viděli. Já jsem teda nestihla. Já jsem je to zdejší rarita a opravdu si myslím, že to musí být zajímavý ten sjezd. Tak děkujeme. My moc děkujeme. Omlouváme se, že jsme vás vzbudili, ale snad to stálo. Děkuji, určitě jo. Mějte se moc krásně, děkujeme za pozvání a vítejte v Chrudimi. My děkujeme, to byla paní Klasová z informačního centra Chrudim. My se pro tuto chvíli loučíme. Ano, ale přihlásíme se zase za chviličku a představíme vám gastronomii. Prostě budeme pořádně snídat a dáme si něco strašně dobrýho. Doufám, že nám dejí ochutnat pardubický perník. No tak to doufám taky. To je, když tak vyzýváme vás diváky, přijďte nám dát ochutnat. Vracíme slovo do studia.